Krásný den u nového videa. Je sobota, pozdě odpoledne a já zjišťuji, že původně plánovanou sérii Jedna linka z neba nenatočím, protože v okamžiku, když jsem uviděl tento obrázek, jsem pochopil, že tady už jsme jednou byli. Teď jsem se začal hledat. A byli jsme tady s Mercedes-Benzkou 530. A celá ta chyba vznikla tím, že jsem měl u původního videa překlad v názvu mapy. Protože jsem měl psáno Buhningen, ale mapa se jmenuje Buhningen. Ale když už nic jiného, tak můžeme zkusit zužitkovat to, že máme o 5/10 novější verzi. Protože původní verzi jsme měli verzi 2.0. A tak se pojďme podívat na linku 900 s tím krasavečkem. No a kdo se podívá na původní video, tak zjistí, že i tam jsem vybral linku 900. A pravděpodobně to bude tím, že se mi líbí nápis Freibad. Protože dneska jsem ho volil právě tady z toho důvodu, že pojedu stále konečné. Máme tady chytrou pokladnu. Já vám pod video napíšu k tomuto autobusu i PIN a přihlašovací čísla. No a když už nic jiného, tak máme mapku v Omni Navigation. Takže měli bychom vidět, co a jak. No, ještě bychom se mohli podívat sami na sebe. Takže jezdíme po firmu BLB. A máme tady na vozítku reklamu na jízdní, na apku s jízdníma řádama. A pravděpodobně i dalšíma věcičkama. Tak jo, pojďme se rozjet. No a za chvíličku se vydáme na jízdu. Používám, nejsem schopen říci, jaký datum mi tam nakonec skočil. Vlastně můžu. Když se podíváme takhle šikovně, tak máme 24. září, tak to nám už začalo podzim. Takže uvidíme, jak nám autor zbarvil do podzimních barev. Tak a po střihu se pojďme podívat na jízdní řád, budeme mít hotovo za přesně 20 minut. Tedy za 20 minut od teď. Já jsem si ještě v mezidobí vypl navigační šipky, protože když už nám běhá navigace, tak proč ji nevyužít? Máme jedno auto, tady nic, takže můžeme pádit. Ups. To jsem ani nechtěl. Ale co už neděláme? Budeme se jako chvilku v rámci 70 km rychlosti kochat podzimní přírodou. Jako kdyby mi hra chtěla splnit to, že si chci v dnešní jízdě spíše odpočinout, než řešit nějaké špatné věci. Už jsem říkal, že v práci se mi dějou takové nějaké podivnosti,
No, zřejmě bych potřeboval hodně dlouhý odpočinek někde. Mimo dosah zpráv z domova, ale i ze světa. Ty nás čeká taková motaninka. Zrovna bych se rád promotával opačně, právě kvůli tady tomu stojícímu busu, který jede opačně. Tak, ty značky. Zatáčka doleva připadá trošku nadbytečný. Nächste Haltestelle. Bahnhof Bonn-Insel Süd. Tak na zastávce nádraží Benningen Sud. A skočilo to tam opravdu na poslední chvilku to hlášení. Tak dveře, když se zavírají, tak se ještě takhle přizvednou, tím se zajistí proti, budu říkat, náhodnému otevření. Dnešní den budeme zřejmě narážet do Dubníku, jak se zná. To není příjemné zjištění. Je opravdu vidět, že bych potřeboval trošku oddech. A zastávka tej Tour Strass mi k tomu asi moc nepomůže. Problém se sem vejít na tuto silničku a taky přežít některé ostré zatáčky. Nevím, ale tam to prostě dá si pozadu. Musíme popohnat. Nächste Haltestelle. Freizeitforum Bonningen. Jinak oproti původním verzi mapy tady přibyly náhrady za metro, takže takzvané seflinky, nebo chcete-li náhradní doprava, nebo dočasné spojení. No, protože tady máme křižovatku linek, tak relativně rychle budeme zase znovu zastavovat. I když u polikliniky nebo chcete-li nemocnice, tak tam bychom zastavovat měli tak jako tak. A my počkáme na dámu, nechce jet s námi. No, tak bohužel, no.
No a přesně, jak si vám pamatuji, tak jsou tady trošku ty zastávky naplácané na sobě. Právě změní. Tady budeme mít trošku mezírku. A poprvé i výstup. Zrovna jsem chtěl říct, že si nepamatuji úplně přesně, jak vypadá kontrolka. Signalizace právě z výstupu cestujících. Tak teď už to vím úplně bezpečně. Vypadá jako obvykle. Zase, že jedeme relativně na čas. No a mapka nám porazila se, že bude mít takovou zajišťku. Protože ještě budeme, pojedeme na autobusové nádraží, na stanoviště 2. Jinak bychom tady mohli krásně povlečet rovně. A možná by to bylo lepší na plynulost jízdy. No ale neobsloužit. Neobsloužit autobusy na nádraží, to by nebylo hezké. I když v noci, když nejezdí mezinárodní spoje, tak by se to mohlo vynechávat. Se na sebe zvědavej. Asi jsme to nezmrzkali. Tak, na druhý pokus už jsem dojel správně na autobusák. Akorát tady máme problém, že se nám před náma nehejbe kolega. Takže budeme muset počkat, až nám uvolní nástupiště. Der Scheiße.
Nächste Haltestelle, Dresdener Straße. No, my jsme se přesunuli zase kousíček dál a Dresdener Straße. Přijde mi, že zastávku Dresdener taky mívají skoro všechny mapy. Prostě všude bývají oblíbené názvy. Nächste Haltestelle, Grunewalder Straße. Nebo možná názvy povinné z nějakého konkrétního důvodu. Historického, nebo tak, jako to bylo v dobách socialismu v Československu, když se musel vzdávat hold konkrétním lidem. Tak se trošku zaskákali nechtěně. Že mé hodnocení jízdy bude asi tentokrát hodně špatný. Takže se mne vše úplně daří. Ale když už nic, tak funguje automatika hlášení. Sice až poté, co jsme si to museli popošťouchnout, kdy nám to nesprávně nabralo jednu zastávku. Jednu zastávku na začátku. A teď vidíte sami, co tu máme za nesmysl, protože obrázek zastávky je úplně mimo. Jakoby ta zastávka platila pro 4 různá nástupiště. Tak to pojďme zkonzultovat. Guten Morgen. A skutečně, vy vidíte sami, tak tady se tady trošku zatočíme a projedeme v podstatě takhle vedle. To je taková zajímavostka, která nás tady potkala. Já jsem sice říkal, že si mapu pamatuji, ale obávám se, že jenom vzhledově. Takže tohle tu fintičku jsem si rozhodně nepamatoval. No, to načítání trošku drhne. Dnes bohužel nemáme červené řádky, aby jsme si zjistili, co se děje.
Takže hra se rozhodla mi je nezobrazovat. A jinak tady máme takovou zajímavostku. Kdy tady máme elektrifikovanou trať a semaforek, který blokuje jenom směr doprava. A trošičku to zvonění bylo slyšet, jako když zrovna je přes zavřený. Protože by něco chtělo jet. Přesně tak, závody jsou dole. Nächste Haltestelle an den Siedlergärten. Rany a povrchy se nám střídají. Protože jdeme po místních silničkách, tak tady není povolená moc vysoká rychlost. A už se blížíme k onomu uzavřenému úseku. A hlavně se znovu blížíme k metru. Karlsdorfer Straße. Takže i zahrádkáře odvezeme k metru. A na metro jde hodně cestujících. Teď to zřejmě vzadu skončilo. Výstup velký. A hle, máme tady volný úsek. Se musím podívat na hlášení, protože bych řekl, že jsme pozadu.
Nächste Haltestelle, Kieler Straße. Was ist der Scheiße? Jinak metro nebo podzemní dráha tady vyšla na povrch a našli jsme tady někde její kousíček docela blízko. A ostatně uvidíme, kam půjdou cestující, když řekl bych, že chůze bude jasná, že by měli odcházet tímto chodníčkem dozadu. No a my máme bohužel hlášení toho pro změnu o jednu dopředu. No ale už budeme na konci. A co říct na závěr, linka 900 se v podstatě nezměnila, pouze někde byly zaoblené rohy. No a to je v podstatě vše. Stále máte na výběr, jestli si mapu stáhnete nebo ne, případně zkusíte zbylé linky. Tady, jak už jsem říkal, jsou 900, 901, 902 nebo 902 okružní a pak ty náhradky za údičko. No a to je pro dnešek vše, mějte se krásně a zase někdy příště na viděnou.